Raz, dva, tři! Potržená! A jedem! Thank you.
Co je u Dimitra novýho, co bude novýho v nejbližší době? U Dimitry je furt něco novýho, už začínáme pomalu dělat na nový desce a jinak koncertujeme jako diví každý víkend. Máš nějaký speciální vzkaz pro kapelu Buddies a lidi okolo, kteří to tady dávají dokupy už třetí rok úspěšně? Nevím, jestli to je speciální vzkaz, ale já každopádně klukům opravdu od srdce děkuju. To není žádný kec, ale fakt jim děkuju, protože si dobře uvědomuji, že to není vůbec žádná prdel. Něco takového dá dohromady, takže velký můj respekt a pokračujte. Vůbec všichni, kdo máte ještě nervy něco pořádat, prosím vás, pokračujte.